tam pohodlně dřepí. Nevím. No, nevím. Tak třeba si to koupit, aby si na to přišel. To je úplná změna oproti třeba normální židli. Já jsem že se tam do ty židle nevlezu, takže jako... Jo, takhle. Já máš každý tu prdel, já těžně. Yes. Já jsem prostě fit fuck. Jo, tak proto ti Vicky furt prcá do zadku. O bože, ale teraz to je náhrad, ty víš o tom. Ještě jo. Tak to se budem správať. Ja som akože otvorený novým možnostiam, ale toto sme ešte nediskutovali. Máš nejaké referencie, ale niečo by, také? Byl bys jak táta Stan, vole. Když už to musí bejt, tak chci, aby to bylo s tebou, jako úplne poprvý. To nepoznám. Ani ja. Nepoznáš, jo? Ne. Big Daddy, táta Stan. Ja, jasné, ja, už viem. Čo bol v base. Áno. Jak ho tam vytáhne, bude takýho gumáka černýho. Takže takéto filmy máš napozerané, Honzo, hej? Ja koukám na všech, na každou srandu. Počúvajte, ako sa volá tam ten film, čo hrá tam tento... Začiatok je taký, že mladý študent preťahol učiteľku a potom mal s ňou decko. A dali mu meno Han Solo. A šílený táta nebo niečo takového. Tam, dobrý. Fúha, kámo, také porno som ešte nevidel. To nie je porno, to je komédia. Tam hraje Sandler, vole. Hej, presne tento. Neviem, Sandler hrá v každej komédii presne to isté. Sandler je náhodou skvělej herec, já mám rád. Na to, že je to žid. Oh, víš, a na to pičuje, že chalani nenadávajú ťa, lebo že teraz je to náhradé, víš, a hlavne, že to je žid. Však musím to nejako urovnať, ne? Že teraz mal za mnou takého fúsadého dítka. Teraz si zmus, vole. Daj mu Marko, pozri ako majú tú sekeru, nechaj mi ho chodiť. Dobre, ja sa idem doliečiť, prosím mi tvoj. Mám jednoho. Máš dva? Máš tri? Máš tri? Ne, skočil som po třech a sejmul som jednoho. Koko, toto sú moje triky, ty buzerant. Chceš nějak help, Marty? No už hej, kam no. Mě nereaguje parírování prostě! Jsi tam sám. Tak dí. Nemáš toto. Jakože ne, že by som to nedával, hej, ale wow. Hoši. Já už letím na Cčko. Call your fucking okay. Já jsem se zabíral Bčko, Ačko. No tak chod těch zabít rýchlo. Máš strašně málo. Pracujem na tom. Koko, necháš ma? Zase jedno tlačítková píčovina brúčka, vole. Na jebu, protože je to jedno tlačítkový kokot, prostě spamuje jenom rukavicu, vole. Utíkej, děvko! Ne, vole, já se to měl být, nejde v takový ve hře, no. Na jebě, Marfí, to je ono. Ten Marden je jenom otravný kokot. Je tam samuraj. Sa ti to bojuje, keď mám na piču život, no, že? Koľko ti skurvený, dostanem na piču život. Nie. Fajde, vole. To sme všetci ležíme, ty kokot. Prostě nejde, no. Ale brý bodička, tak si napne ten svůj komunistický gangbang. Pár, vole, neuděláš nic, vole. Ide máčko zobrať rýchlo. Píš Cčka.
Everyone from Florida is dumb. Buřička tam je, lama spamuje po jiném mikrofonu. Buřička nedělá ani jiné kombinace, to je jenom ta mačka, jenom piča, jedno tlačítko. Ale no, tak tlačítko, pojď. Razím. Piče, dvaja! No, dvaja na Ačku, buzeranti vyjebaný, no. Ja som pohodil, bo. Hádam buřička, oročiče. Ale no tak. Nehádam, kurva. Musíš deň bouchnout, no. Ide na mid, buřička. To je buzerant, ne buřička, vole, vlastne. Jedno tlačítková piča, vole, vlastne. Detka vyjebá. Dobre. Jasne, vole, jasne, vole. Poďte to minúty, pičovina. Promeň. Hello, Bobs. To by třeba by skapala ta buřička, než ten noročí, no. No, zap to, nebo na mě popraví. Pohodě, minioni. Mám Ačko. Ještě se stěžuji, že jsem ti pomohl, ty. You capture zone A. Bacha, Bobr, jde ti tam. Jde ti tam. Já vím, říká, vidím. To udělám tři. Haro, help. Já tady skapu stejně na jednoho, to možná jednoho, ale no. Nemám život. Ne, já to za chvilku dičnu, ale mě už to nebaví, ale hra. Kokot bužička, hnusná. Ne, jo, to je kokos tam mě furt jde na to, jsem úder do kola. Kdybyš ty jasný po sobě, jenže ty kretek jen po tobě jdu ve dvuch prostě. Už jde, Honzo, učím se. Yes! Drží máčko stále. Teraz keby si ty viděl, čo som ja dal, tak by ťa jebol. Mám jeden kill, vole, ty kokot. Že Honzo, Murphy, ale ja to uvidím, lebo si youtuber a ty za to... Ty mi dávaš tú možnosť pozrieť si môj život v texte, ty proste jak archivu. Tak když se dívám zpětně na ten naše play v Battlefieldu, to zračí na něho. On zapomal, já si měl si ty. Sťahujem se. Trošku ti unačněm. Z čeho dostane odvetu, vole, ta mrtka. Pomocnej, prosím. Na čata je jak svíňa. Dvihneš ma? Aha, už je tam kokot. Tam boli Honzo, I got you. Ja to mám trošičku přesilu, ako. Rýchlo na Ačko, mu chodte pomôcť, lebo je tam sám. Nie, Bober, utekám. Už sa rútim. Poď, Bobs. Máš štíta. Nech ma by ju nezvedli, tú prdku. My už tam letíme všetci. Zo všetkých strán. Marfi, vemeš si toho za mnou, když tak? Když tady ta turita, to bude tady ta mrtka. Já chcípnu na to na tvojí play, ty vyjebanou vol. Já to zvíděm. Posledná to, kurva. Na, vypadni ty suka. Budeme video, sam vedľa Marfiho. To je slavné. Mama, pozri sa na YouTube. A teď bych si to fakt pustil, vole, tohleto. Kámo, tomu ver, že je to pustím, keď budem na YouTube. Čau, mami. No, 21-1, prestíž 10. No, ešte ne. Prvý fialový item. Let's go.